Co říká táta? Rodiče. Rodiče? Rodiče. Tak ještě zavolej tátovi, jo? Zeptej se ho, kdy přijde. Tati. Kdy přijde? Honda. Honda. Přijde večer? Jo. Vešel. Večer po práci? Tata. Ano. Tak ještě zavolej tátovi. Zeptej se. Domu. Domu. Přijde domů? Jo. Jo. A co nám přinese? Dud. Víš i. Víš. Svíčky? Jo. Jo, dort a svíčky. A kolik tam bude svíček? Jedna. Nebo 2? Ja. Kolik je ti roku, Marie? Kolik je ti roku, Marie? Řekni 2 roky. Dalo i. Ano. Dalo i táta. A kdy přijede Tedík a Vicky? Čím přijedou? To děti. Do děti. Dort děti budou mít taky. My A přijedou busem? busem. Ano. Tak pro ně pojedeme? Jo. Jo. A my A co bude dělat Tedík a Vicky, nevím. až přijdou domů? Úkoly? Ne. Dout. Dort. Papa. Papa Dort, jo. Jo. A co uvaříme k večeři, Marie? Hami. Chlebíček. Jabíše. A s čím? Jabíše. S máslem? Máš sem. A nebo vajíčko? Vajíš o mášem. Vajíčko s máslem? Jo. A řetkvičky? Jabíš i mášem. Tak jo, to bude dobrý. Dobrý. Hojde. Hojde. Komu voláš? Hojde. Honza jde? Jo. Nese pytel Mou. mouky. Máma se, Já doje. že bude píct. Dou. Ano, v dolky, ne dort. V dolky. Doj i. A ještě řekneš bramboru? Valila se ze dvora velikánská. Říkej. Brambora. Babola. Neviděla. Nevidá? Neslyšela. Slyšela. Takže od někud ze zhora spadla na ní. Zavola. Kam koukáš ty? Na bode. Závoro. Na tebe ty. Babo. Bramboro. Kdyby tudy projel vlak, byl by z tebe brambora. A jak uděláš bramborák? Placku udělej. Jak se plácá ručičkama? Pa. Takhle, ano. Pači. Takovejhle bramborák. No. Jo. Marie, a ještě, počkej, ještě Jo. řekneme dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dneska máme krásný den. Den. Ruce máme na tleskání. Dělej na tleskání. Naš. Bez mobil. Natáša. Na tleskání. Nohy máme Dupání. na dupání. Ano. Dupí. Dupy, ano. No. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dneska, Marie, zlobit Nezabit. nebudem. Takhle udělej. Nebudem. Zabit. Bravo. Ne, nebudem zlobit. Zabit. Ty chceš zlobit? Ne. Marie, a jsi hodná nebo zlobivá? Ne. Ona. Hodná, viď? A ještě mi řekni, co seš moje, Marie.
Kočička. Jo, a co ještě? Co ještě? Kočička. Jo, a co seš táty? Kočička. Taky, tak jo. A komu teď voláš? Tátu. Tátu. Tak pápa, řekni čau táto, přijď domů. Jo? Čau, baby. Čau baby. Jo. A je tam táta? Není. A kde je? Není. A kde je? Táta. A kde je? Kde je táta? Je v práci? Páči. Jo. A kde je Tedík a Vicky? To šali. Do školy šli, ano. Či. Ano. A co my budeme dělat teď? Domu. Budeme doma? Doma. Budeme číst knížku? Čiš. Jo.